tím, že prostě propouštíte, hejbejte se, ale už se snažte tam volně přikládat ruce, abyste měli kontrolu. Vůbec ho nikam neotlačujte, neovlivňujete ho, ale už ty ruce máte před sebou a jenom ty ruce volně sledují. Zatím jste pracovali s tělem dole, aby se to tělo naučilo prostě pracovat, aby tam nebylo. Teďka už si ty ruce lehce zvednete v loktech, tak aby mířili jak pistolema na partnera a už ty ruce budete aspoň volně přikládat tak, aby vám sledovaly ty trajektorie a když už se něco posere, tak se to posere a bude pořezaná ruka na tělo. Máte dvojištění, tělo uhýbá pryč a jsou tam ruce. Zatím jenom přikládáte, nesnažíte se do toho partnera tlačit, není to o tom, že tou rukou teďka tlačím někam do prdele. Ta jeho ruka dojde tam, kam má, bez toho, aniž by byla jakkoliv ovlivněna. Ta moje ruka se jenom naváže, jenom lehce naváže zatím, nic víc. Jedna nebo v obě je to na vás, ale ty v obě ruce budou pořád namířený na partnera. Princip toho cvičení je v tom, že nebo z těch principů, který tam sledujeme, tak ono, to tělo ví, kde je. Aniž byste se dívali na svý tělo, tak to tělo ví, kde je. Když chci, tak si poslepu nahmátnu koleno, nahmátnu si loket, chytnu se kamkoliv, protože to moje tělo ví, kde jsou jeho ostatní části. A já když se napojím na to jeho bodnutí, jenom bodni a zastav. Stůj. Když se napojím tady, tak to moje tělo vnímá tu jeho ruku, vnímá tu trajektorii. A zbytek těla se uklidí přesně. Aniž bych to viděl. On pokračuje dál. A moje tělo ví, kde je. A když si zavřu oči, tak to moje tělo ví, kde je. Protože jsem tady napojený na tu ruku a vnímám, kudy jdou ty trajektorie. Je to o tom, že prostě když mi to letí na krk, ale já se tam napojím na tu ruku, teď už mi to tělo uhne, protože tělo ví, kde je. A už můžete vyřazovat ten nejdůležitější smysl, ten vizuální, který je v tom boji stejně z velké části vyřazený. Jo, tunelový vidění, celkem rozostřený vnímání, protože rozum už to nestíhá brát. Mozkem už v tom ajfru, v tom boji, v tom adrenalinu a v tom fofru už to neberete. A už funguje tělo. A když se naučíte to tělo napojovat na toho partnera, tak ono potom začne vyhodnocovat, kudy letí ty trajektorie toho útoku, ať je to pěst nebo nůž, je to jedno. A to tělo začne samo uhýbat, pokud to budete probouzet. Jsou dvě filipínské poučky na boj s nožem, obě se mně hodně líbí. Používají Rusové, ale slyšel jsem je první od Filipínců. První je, že dobrý boj na nože se pozná tak, že jeden umře okamžitě a druhý o pár dní později v nemocnici. To je první věc. A druhá věc je, že jsou vytvořeny a vyráběny tak, aby byly cítit, ne aby byly vidět. Takže Alda, když se napojuje, mu je jedno, jestli se napojuje na nůž nebo na pěst. Ten princip je furt stejný, prostě tělo tam není. A i když ho budu mít schované, zaútočím, tak potom to tělo zvyklí se prostě bránit a je nachystaný. Zapomeňte na to, že je rozdíl, jestli se bráníte noži, tyčí, holé ruce, noze. Ten princip je prostě neustále stejný. Pokud máte správnou biomechaniku. Když na mě jde Honza klasický, nech si ještě. Klasicky nožem tu diagonálu, tak on máchne, já se napojím na tu ruku a upím za ten nůž. Úplně to stejný, když jde tyčí, tak já prdím na tu tyč, protože to nemusím vidět, já se napojím tady na tu ruku. Protože ta ruka vede tu tyč, pojď to zastav to, jen v tom pohybu. Jo, já jsem tady napojený. A vím, kudy ta tyč, a potom dokončí ten pohyb a to tělo se uklidí za tu ruku. A jestli v ty ruce nůž, sekera, tyč, je to úplně jedno. Jestli tam bude prostě kladivo, úder, klasické, hospodské nebo facka, už je to tak je to stejný, protože ta ruka vede ten pohyb, ta ruka vede tu zbraň a moje ruka se spojí s tou jeho a tím pádem to moje tělo vyhodnotí trajektorii a může se schovat za tu ruku. A schová se to, co potřebuje. A ve chvíli, kdy já se mákni, schovám jen to, co potřebuju, šup, tak můžu odbíjet. Když tam nemám tu kontrolu a to vizuálně, udělám to a jediný co, přesně. Jediný co mu dám nápřed dalšího útoku. A je úplně jedno, co má se v ruce, nebo jestli tam mávne druhou. Jo? Andrej Weissel říká, s těma je jednoduchá, ale to neznamená, že to je snadná. Ta jednoduchost znamená nedělat zbytečné pohyby navíc a nedělat zbytečný rozsah těch pohybů navíc. Ale to spousta lidí z začátku nedokáže, oni mají tendence prostě uskakovat. Rozdíl mezi mistrem a žákem je, že žák uhýbá o 3 metry a mistr o 3 mm. A to by vás mělo potom vést, když budete cvičit s tím mužem. Proto většina těch cvičení je na to, abyste na jakýkoliv trajektorii uhýbali tímhle způsobem, kdy uhnu jenom přesně tolik, kolik potřebuji, abych byl tam, kde chci, a ne, že jdu nožem a tohle to zvládnu vždycky. Problém je, že už jde další větší nápřah. K tomu uhnu ještě taky a už mě loví, a pak už k tomu neuhnu. A většinou podle pravidla nože jsou na to, aby byly cítit a nevidět. V okamžiku, kdy zaregistrujete jakýkoliv pohyb, a nemusí to být nutně vizuální,
a máte správný návyky uhybu, tak máte šanci přežít. V okamžiku, kdy jste zvyklí rozlišovat, jestli je to pěst, jestli je to placek, jestli je to nůž, jestli je to něco jiného, a už děláte tady tyhle kognitivní rozhodnutí, tak jste pomalejší.